Rostislav Kocourek, Svět žaluje v Norimberku. Část 7. Středa 12. prosince. Rozhořčený soudce. Předseda Mezinárodního vojenského soudu Norimberku se rozhořčil. To je velká událost a musí být zaznamenána. Nemlátil do stolu, ani nekřičil jako předseda Volksgerichtu Freiser, který se dal přitom na věčnou památku německé justice 20. století nafilmovat. Lord Justice Lawrence jen zčervenal, třikrát zvedl od svých dokumentů, jednou si poposadil brýle a položil naléhavě otázku. Kdo je autorem těchto slov? Hlavním vyjadřovacím prostředkem předsedy Norimberského soudu je slůvko yes. Jsou desítky významů tohoto slova v ústech předsedy soudu. Významy, které jsou rozpoznatelné podle tónu, jimž je ono slůvko vysloveno. Yes, obyčejné, v normálním slova smyslu, znamená ano. Pak je yes, jednou podtržené, a znamená samozřejmě. Yes, podtržené dvakrát, znamená, kolikrát se na to budete ptát. Když je podtržené yes červeně, nezdržujte a začněte. Yes vystřelené, nemotejte se kolem horké kaše a povězte, co chcete říci přímo. Yes s otazníkem, prosím. Yes podtržené a s otazníkem znamená, co chcete. Kromě toho jsou předsedovi jesy proměňovány v další významy pohledem narovnáním si soudcovského taláru způsobem, jimž si nasazuje sluchátka. Vždycky je to jenom yes. Třeba říci, že jsou také yes úsměvná, spokojená, povzbuzující. Věta, kdo je autorem těch slov, byla pronesena, jako by byla podtržena všemi odstíny barevných tužek a opatřena větším počtem otazníků. Lord Justice nevěřil, že mohla lidská bytost pronést nebo napsat slova, jež obžaloba předkládala jako jeden z důkazů o německé politice vůči pracovním silám z východních zemí. Však to také byly věty. Ani v nejmenším mě nezajímá, co se stane s Rusem nebo Čechem. Žijí-li národy v blahobytu, anebo chcípají-li hlady, v originále Ferecken. Zajímá mě jen potud, pokud je potřebujeme jako otroky pro svou kulturu. Jestliže 10 000 ruských žen padne vysílením při kopání protitankového příkopu, zajímá mě to potud, pokud je protitankový příkop pro Německo hotov. Jsme jediným národem na světě, který má pěkný poměr ke zvířatům a budeme mít tento slušný poměr také k těmto lidským zvířatům. Ale je to zločin proti naší krvi, když někdo má o ně starost a budí v nich ideály, čímž zaviňuje, že naši synové a vnuci budou s nimi mít větší potíže. Autorem těchto slov a několika tisíc dalších, ještě horších slov v řeči pronesené v roce 1943 je Himmler. Předtím mluví o Češích a Slovincích, jimž dali Němci vědomí národnosti. Sami by nebyli toho schopni, museli jsme to my, Němci, pro ně objevit. To nebyl jediný citát, který zaútočil na srdce soudcovo. Všechny ty řeči o lidech objednávaných a prodávaných, chytaných policií při honičkách, všechny ty objednávky na 500 000 vybraných zdravých silných děvčat, na 1 000 000 cvičených a necvičených dělníků, rekvírování všech osob mužského i ženského pohlaví od 15 let nahoru, všechno to bylo příliš kruté. I pro toho, kdo jen poslouchal v soudní síni v Norimberce 7 měsíců poté,
kdy zločinci už byli zbaveni moci. Vyvolali si ďábla. S vrozeným instinktem východních národů primitivní člověk přišel brzy na to, že i pro Německo je heslo osvobození od bolševismu jen záminkou k zotročení východních národů. Tato slova čteme v jednom německém memorandu z roku 1942. Obyvatelstvo vychované bolševismem na nejvyšší stupeň uvědomění poznalo, že v nich Němci vidí jen předmět k vykořisťování. Pokračuje memorandum. Pro primitivy nezůstalo tajemstvím, že statisíce válečných zajatců, a to právě jen sovětských, umírá hlady a zimou. Memorandum dochází k názoru, obdivuhodnému v německém memorandu z roku 1942, že i možnost německé porážky se blíží na dosah, zvláště, jestliže se partizánské hnutí, které Stalin pozbuzuje všemi způsoby, rozšíří po celé Ukrajině. V několika dokumentech, které ve středu předložila americká obžaloba soudu na důkaz zločinů páchaných Německem proti dělníkům cizích národů, jednají Němci o partizánském hnutí, jež nazývají ovšem bandami. Ať už partizánům říkají jakkoliv, jisté je, že v nich budili děs a že byli velkou překážkou německým armádám a německé administrativě ve všech směrech. Tak z okresu Žitomírského hlásí německý komisař, že z celkové výměry okresu jen 40% je pod německou kontrolou a 60% ovládají partizáni. Německá správa má přístup jen ke 36% dobytka, 41% vepřů a 28% ovcí. Partizánské jednotky ničí úrodu a zapalují sklady zemědělských produktů. Není možné pohybovat se po cestách jinak než v chráněných konvojích. Jen jedna z větších cest dosud byla jakž takž volná, ale i ta se nyní pomalu uzavírá. Za rok bylo partizány zabito na 4500 Němců a kolaborantů. Zpráva praví, že mezi zabité možno počítat i pohřešované, protože dříve nebo později budou nalezeni někde mrtví. Ostatní pohřešovaní se pravděpodobně dobrovolně přidali k partizánu. V jiném oběžníku, tentokrát z roku 1943, který poslal major SS, se praví, že obyvatelstvo, strženo neukázněným ústupem Maďarů a Italů, se staví otevřeně proti Německu. Jsou podnikány silné výpravy partizánů, zejména z Brjanského lesa. Kromě toho se náhle objevují revoluční skupiny, utvořené z obyvatelstva ve všech okresech. Je zřejmé, že partizánům nečiní opatření zbraní žádných zvláštních obtíží. Jako opatření je navrhováno postřílení maďarských židů, postřílení agronomů, vystřílení dětí, vypálení celých osad, střílení lidí jen pod tou záminkou, že se prý pokoušeli o útěk. Tato opatření navrhuje oběžník, pokud možno podržet, protože hlavní je, aby říši byl opatřen 1 milion dělníků. Je třeba na chvíli drastická opatření zastavit a pochytat lidi, až vylezou z úkrytu. Muže a dobytek odveste. 23. prosince 1943 vydal generál rytířské Wehrmacht rozkaz. Tělesně schopné muže od 15 do 65 let a dobytek odveste z okresů východně Berdyčeva a Žitomíru. Tento rozkaz nebyl správným projevem německé politiky. Byl příliš humánní. Stavěl vedle sebe lidi a dobytek jako rovné s rovným. Obvykle totiž měl dobytek privilegia. Zabil-li někdo krávu na černo, byl trestán i smrtí. Zabil-li někdo Rusa nebo Poláka,
dostal pro svůj statek nebo dílnu i hned jiného Čecha, Rusa nebo Poláka. Rusové a Poláci nebudou napříště vůbec souzeny obvyklými soudy, nýbrž bez caviku dání i hned SS, aby je upracovali k smrti. Ti, kteří z těchto národů už byli odsouzeni, budou z vězení vydání SS k téže pomalé popravě, jestliže není trest dostatečný. Na smrt byli pak vydáváni členové prvních čtyř národů, i když je soudy odsoudili jen pro nepatrný přestupek. Například na týden Poláci, když byli odsouzeni aspoň na 3 léta, Češi a Němci, když jim řádný soud uštězil 8 lizaláře. Výslovné odůvodnění odvolávalo se na díl německé politiky vyčistit východní kraje. A tak se tedy čistili východní kraje od lidí. Umírají jako mouchy, píše jeden Němec o Rusech, ale píše to jen proto, že z nich nedostane tolik práce, kolik jí potřebuje. Ucpáváme si nosy, říká druhý, když odkrýváme nádobu, v nichž je jejich potrava. Mládil jsem Rusa gumovým obuškem hlava nehlava 10 minut za to, že vzal krajíc chleba. V předpisech je dělníkům z východu stanoven trest na odmítnutí práce. Jmenuje se zvláštní opatření. Další článek říká, co to je. Pověšení, smrt, ale ne hned. Až po udření a nesmírném utrpení. 2,5 milionu Rusů, skoro 1 milion Poláků bylo tak týráno a zabíjeno v Německu. Krvelačnost a honby na lidi, zejména na sovětském území, vedly k chaosu. Do říše byli odváženi všichni schytaní. Na 100 000 jich muselo zpět. Byli totiž slepí, staří nebo nemocní. Nekonečné transporty zanechávali kilometr vedle kilometru v příchopech oběti těchto pochodů smrti. A transporty čerstvých pracovních sil se s nimi setkávali. Všichni obžalovaní to viděli. Sami to projednávali. Zápisy o jejich rozhodnutích jsou teď předkládány soudu. Nic nestačilo válečné mašině. Špér si vymyslel, že vězňové z koncentračních táborů mohou být také zaměstnáni při výrobě zbraní. Hitler souhlasil, Göring byl nadšen. Špér jel hledat do Rakouska vhodná místa, poblíž továren, pro nové koncentrační tábory. Himmler rozeslal objednávky gestapu a vyřítili se gestapáci, nachytali dalších 35 tisíc lidí, které Göring potřeboval pro své podzemní výrobny. A 20 tisíc dalších do rezervy za ty, kteří při honičkách a transportech pomřeli nebo kteří brzo zemřou, udřeni k smrti. Hrůza padla na obsazené kraje. Co se to zase u všech všudy stalo? Nic se nestalo. Pánové Hitler, Speer, Himmler, Sauckel, Göring a Keitel dostali nápad. Založili nové továrny, pracovní doba neomezená. Pracovní síly budou dodávány podle objednávky. Jen jedno jim dělalo těžkou hlavu. A o to jediné se starali. Rozšířili hlídací službu o strážné na koních, otáčecí věže a hlídací psy. Čtvrtek 13. prosince. Co je to zákon a morálka? Ze všech německých činů a dokumentů je jasné, že představitelé německé říše nikdy nebyli omezováni ve svém rozhodování a jednání nějakým právem anebo morálkou. Nikdo z nich se při konferencích neohání na podporu svého návrhu citací nějakého zákona. Nikdo neužívá argumentů právních, když se proti přednesenému návrhu staví. Jen jedna zásada platí.
udržet válečnou mašinu v chodu. A pak druhá věc byla důležitá. Aby se některý jiný podvůdce necítil dotčen. To bylo důležitější než všechny jiné ohledy. Speer udělal Hitlerovi návrh, aby bylo použito vězňů z koncentračních táborů pro válečnou výrobu. Na nic jiného Hitler nehleděl, než na to, aby se Himmler nepohněval. Ani si nevzpomněl, že by tu byly překážky práva vůbec, nějaké úvahy spojené se starým harampádím lidskostí, nic takového, jenom Himmler. A aby byl Himmler uspokojen, přislíbili mu, že z výrobků, které vězňové svou prací dodají, dostane Himmler část pro divize SS. Vězňové koncentračních táborů si vyráběli zbraně proti sobě. Vlastnický poměr ke státu a všemu, co v tom státě bylo, vyplývá z výroků Hitlera. Výzbroj dostane Himmler za to, že dá k dispozici svoje vězně. Při výslechu Speera snažil se vyšetřující soudce přivést obžalovaného k přemýšlení o protizákonném a nemorálním základu užívání nucené práce. Marná snaha. Ptal se ho, protestoval jste někdy proti politice deportace cizích dělníků do říše? Speer odpověděl, že ano. A to tehdy, kdy mu doprava dělníků z obsazených zemí do říše škodila na výrobě právě v obsazené zemi. To myslím, povídá žalobce. Mám na mysli, zda jste protestoval, protože to bylo protizákonné a nemorální. Speer, ne, to ne, nespomínám si. Ne, to jim nikdy nepřišlo na mysl. Všechno je správné, co slouží Německu, a to bylo jejich právo. A co sloužilo jejich úřadu. Proti týrání dělníků z východu se ozvali teprve, když obyvatelstvo utíkalo k partizánům. Neozvali se proti nedostatečné stravě, když dělníci umírali. Ale když jim místo nich nebyli posíláni dělníci noví. Základní instituce Německé říše. Americká žaloba, za níž mluví zástupce prokurátora Dodd a major Walsh, dokazuje dnes, že německé koncentrační tábory jsou jen jedním z projevů německé politiky. Nejsou to náhodné ostrovy utrpení a zločinu. Nejsou to projevy nekontrolovatelných zločineckých typů, jimž válka dala možnost projevit sadismus na široké základně. Koncentrační tábory jsou základní institucí nacistického státu. Jsou to pilíře teroru, jimiž chtěli Němci ovládat Evropu a dlouho ovládali. Jsou to základní prostředky pro vyhlazení všech, kteří jakýmkoliv způsobem by byli mohli ohrozit bezprávnou stavbu německé velkomoci. Ještě před nástupem k moci vyhrožoval Frick, že odpůrce nacismu zlomí v koncentračních táborech. Zastrašoval jim ještě dříve, než je Göring založil a děsili jimi své odpůrce po celou dobu své vlády. Úmyslně rozšiřovali a přikázali rozšiřovat hrůzostrašné zprávy o tom, co se v táborech děje. Vydali dekret o tom, jak a kým mají být tyto zprávy rozšiřovány a jak vědecky má být rodina udržována v nejistotě. Nesmělo jí být prozrazeno, na jakou dobu je její člen dán do tábora, i kdyby to bylo známo gestapu a SS. Nemohli však úmyslně o koncentračních táborech šířit nic horšího, než se tam skutečně dálo. Byla to zpočátku nejhroznější místa v nacistickém Německu. Postupně však i jiná opatření nacistická převzala metody koncentračních táborů. Všechno, co Němci organizovali, bylo nakonec podobné koncentračnímu táboru. Nebylo rozdílu mezi tábory dělníků z východu, pracujících v říši, a tábory koncentračními.
Nebylo rozdílu mezi dělníkem deportovaným do Německa a vězněn v koncentračním táboře. Až na to přišel Speer a vězně zařadil do svého výrobního programu. Všechny obsazené země, celá Evropa, se stala jedním velikým táborem. SS a Gestapo přidalo na svém výkonu tak, aby jejich instituce byly vrcholem nacistické politiky. Tak, aby přece jen bylo místo, kde je možno ještě víc trestat než skutečností, že se žije v hrůze a nejistotě. Koncentrační tábory se staly továrnami smrti a byly tak vedeny a organizovány, aby lidé v nich zavření prosili o smilování, o rychlou smrt. Stávaly se případy, že klekali před SS, objímali jejich kopající nohy v holinkách se slovy: prosím, prosím, povězte mě už. Někteří už vědí. Za posledních pár dnů norimberského procesu na 10 obžalovaných sáhla smrt. Tak ledově se jich dotkla, že jsme to cítili nejen my, odsuzující a odsudivší je, ale i oni sami. A jsou to tlustokožci: Frank, Saukl, Göring, Rosenberg, Hess, Frick, Kalterbrunner, Neurath, Streicher, Speer. Poznali, že se nebudou moci hájit svými státními funkcemi, zájmy státu, ale že budou muset bojovat o svůj život tak jako každý obyčejný zločinec před porotou. Až do okamžiku, v němž obžaloba začala rozvíjet důkaz o deportacích cizích dělníků, koncentračních táborech a zločinech proti židům, cítili se obžalovaní státníky, jichž jediná chyba byla, že prohráli válku. Jen dvě věci jim přerušily tento proud myšlenek. Film o koncentračních táborech a svědecká výpověď generála Lahousena. Všechno ostatní, to, jak se zmocnili kontroly Německa, jak porušovali Versajskou smlouvu a desítky jiných, i to přepadení Rakouska a Československa, i úspěšný přepad Polska, znásilnění neutralit a přepadení Sovětského svazu, pokládali za velkorysé státnické a vojenské využití slabosti nepřítele. Film o nástupu nacistů k moci je utvrdil v tom, že jejich minulost je legendární, že jejich vůdce a oni napsali slavnou kapitolu německého národa do dějin. Divil se Schacht a Funk, divil se Göring, Keitel, Röder, Dönitz, Jodl, ba divil se i Seyss Inquart, kroutili hlavami a posmívali se žalobě. Cítili se být kormidelníky státu, vojevůdci armád, jimž se vyčítá, že lítali třísky, když byl kácen les. Kdyby byli státníky, vojevůdci, politiky, byli by poznali, že právě v té obecné části žaloby jde do tuhého. Ale oni nejsou. Oni jsou docela obyčejní zločinci, lišící se od jiných, již souzených a odsouzených zločinců jen slůvkem hlavní, větší a nebo největší. Jsou docela obyčejní zločinci, kteří se urážejí na obžalobu tak dlouho, dokud jim nenajde ve sklepě mrtvolu a na zahradě zakopané peníze. Tuto mrtvolu a tyto peníze u několika z nich obžaloba již soudu předložila. Přece jen je i tu rozdíl od obyčejného zločince. Ne jednu mrtvolu mají ve svém sklepě. Tolik jich je, že je obžaloba ani spočítat neumí. Jen tolik ví, že jsou jich miliony. A těch peněz biliony. O nástupci Heydricha, Kalterbrunnerovi, ani nemluvíme. To je profesionál. Že dnes zbledl při líčení židovských pogromů a koncentračních táborů, při historii, o níž Himmler řekl, že nebyla nikdy napsána a nikdy napsána nebude,
To je jen proto, že nevěděl, že tolik z ní přece jen bylo napsáno. Hitler Himmlerem samým. Kaltenbrunnera ani nikdy nenapadlo, že je státník. A jistě ho ani nenapadlo, že může tvrdit, že nevěděl, co se v táborech a na gestapu dálo. Ale ti druzí zbledli, protože na ně sáhla poprvé od zahájení procesu smrt. Pátek 14. prosince. Obžalovaní na něž uhodilo. Všech 21 obžalovaných je namočeno ve všem, co se v Německu a v obsazených zemích dálo. Rozdíl mezi nimi je jen v tom, že v některých kapitolách obžaloby jsou nasazeni totálně, v jiných jen jako ve vedlejším zaměstnání. Kapitola, níž jsou skoro všichni totálně, je děsivá kapitola o vědomém, plánovitém vyvražďování Židů. Velmi mnozí v kapitole o koncentračních táborech a mnozí v historii nucené práce. Důkazy, kterým obžaloba nadevší pochybnost prokazuje osobní odpovědnost jednotlivých obžalovaných, změnili podstatně náladu na lavici obžalovaných. Göring se sice pokusil dělat mravně rozhořčeného, když obžaloba líčila, jak o jednou štědrém dnu v koncentračním táboře byli vězňové nuceni, aby přihlíželi věšení svých kamarádů a jak vedle šibenice stál ozdobený a rozsvícený vánoční stromeček. Ale bylo to rozhořčený rozpačité, protože mu žaloba přečetla několik jeho krvelačných výroků o Židech. Vypočítala, co podepsal a jak se osobně přičinil, aby to věšení bylo obecné. Hess se asi chce stát mučedníkem. Alespoň jeho nejnovější role je, že se staví kýváním hlavy za každou řádku z programu nacistické strany z Mein Kampfu a za každé ustanovení dekretů, jež podnítili a uzákonili protižidovskou politiku. Je zřejmé, že Streicher měl během jednání o pronásledování Židů neustále příležitost myslet na věci posmrtné, ale jednou se přece jen nepřemohl a rozesmál se. To, když obžaloba potopila Franka, bývalého jeho spolupracovníka. Citovala Frankův deník, kde si zapsal, co řekl na konferenci ve Varšavě. Žádám vás, pánové, abyste se zbavili každého pocitu soucitu. Musíme vyhradit Židy. Zastaralé názory, tedy zvláštní soudy, nemohou být uplatňovány při tak gigantických a jedinečných událostech. Nemůžeme postřílet nebo otrávit 3,5 milionu Židů, ale najdeme cesty, které povedou k jejich vyhlazení. Za 2 roky na to napsal si Frank do deníku. Máme stále ještě v generálním guvernátě 100 000 Židů. 3,5 milionu jich tam bylo. O zbylých 100 tisících užil Frank slov stále ještě. Rosenberg, snažící se zachovat dekorum myslitele, byl usvědčen, že poradil vůdci, aby místo 100 Francouzů dal zastřelit 100 židovských bankéřů a průmyslníků. Frick a Neurath dostali příspěvek k zamyšlení. Když obžaloba ukázala, jak zákony jimi podepsané a prosazované byly do písmene provedeny. Neboť není činu dost hrozného, aby na něj nevydala německá vláda důkladný předpis. I o bojkotu židovském se usnesl jednomyslně celý kabinet. Při té příležitosti čte obžaloba zápis, jak Göring navrhuje, aby Židé byli pokutováni bilionem říšských marek. Takto to navrhuje. A co byste tomu řekli, pánové, kdybychom Židům napařili pokutu? Ta hlava polského mladíka, preparovaná v koncentračním táboře, ta kůže člověka, upravená na stínítko na lampu, jež žalobce soudu předložil, ten krátký amatérský film nalezený v barácích SS
a zachycujících pogrom, to jsou jen temnější stíny v temnu. Groteskní obhajoba. Po dnech, které byly pro obžalované v norimberském procesu zdrcující, a před dny, které budou ještě horší, zahájili dnes obhájci nejvíce postižených obžalovaných kombinovaný protiútok, jemuž čelili svými projevy prokurátoři všech čtyř států. První vystoupil obhájce Kaltenbrunnerův. Přišel s námitkami proti doličným předmětům, preparované lidské hlavě a lidské kůži. Uvedl, že Koch byl německými soudy odsouzen k smrti a že Kaltenbrunner nic, všechno Himmler. Kromě toho žádal, aby nebyly připouštěny jako důkazy písemné protokoly svědeckých výpovědí, pokud mohou být svědci předvedeni osobně před soud. To není nejdůležitější na souboj obžaloby a obhajoby, při němž mikrofon a řečniště vyměnili 11krát svého pána. Překvapující bylo, jak obhájce mluvil. Obhájce Kaltenbrunnerův mluvil útočen na žalobu, o civilizaci, která je ohrožena, o pravdě, která trpí, o spravedlnosti, jež je v nebezpečí, o zásadách, které jsou tak hluboko zakořeněny v lidské duši, že musí být zachovávány, i když nejsou napsány, o tom, že lidstvo, lidství a celý německý národ byli obžalovou uvedeny v nebezpečí. Jak k tomu přijde pověst německého národa, aby byla přečtena svědská výpověď vězně z koncentračního tábora a obhajova se k ní bude moci vyjádřit až za několik měsíců? Co tomu řekne svět, když uslyší o hrůzách táborů a o vyhrazování židů, aniž k tomu byl vyslechnut obhájce Kaltenbrunnerů? A teď přijde to nejlepší. Německý obhájce na obhajobu profesionálního velitele SS, německý obhájce, který poznal Volks a Sondergerichty a popravy bez soudů vůbec, dává soudu za vzor německý říjský zákoník paragraf 161 trestního řádu. Žádá, aby obžaloba nejen dokazovala vinu obžalovaných, ale aby také vždy uváděla vše, co svědčí ve prospěch obžalovaných, čili, jak to předseda svým způsobem opakoval, přejete si, aby obžaloba prováděla důkaz za sebe, ale i za vás. Rozhodnutí si soud vyhradil a major Walsh pokračoval v průkazech o zločinech, jímáka oficiálního programu německé vlády za oběť miliony židů. Čte úryvky z popisu likvidace židovského geta ve Varšavě. Čte hrdinskou historii velitele SS o tom, jak SS, Wehrmacht a německá policie po několik dní dobývala a ničila ghetto a 10 000 židů, kteří se v něm bránili spolu s polskými vlastenci. Tanky prý měli a všechny bojové prostředky. Nakonec se přiznávají, že po vítězství nalezli jen 7 pušek. Jimi jedním kulometem, nějakými rušními granáty a třeskavinami a hlavně holýma rukama se ti nebožáci v getu bránili. A takových get bylo. A ani těch 7 pušek neměli lidé proti podřízeným Kaltenbrunnera a proti oficiálnímu orgánu všech obžalovaných. Co kdyby se tak soud dovolával tohoto německého práva, rozhodně platnějšího než starý dobrý paragraf 161, pocházející z doby, kdy se říkalo, že německý národ je dobrosrdečný, upřímný, pohostinný a na výsost spravedlivý, a kdy německé soudy byly jeho pýchou. Program pro Čechy. V odpoledním zasedání předložil za americkou obžalobu kapitán Sam Harris řadu tajných německých dokumentů, odhalující germanizační plány Německa. Mezi nimi vysoce tajný dokument týkající se českého národa. Nese datum 15. října 1940. Podepsán je generálem Friderici. Obsah označen.
základní politické zásady v protektorátě. Je to zápis o oficiální konferenci v úřadě říšského protektora Neuráta. Státní ministr Frank tam mluvil takto. Od zřízení protektorátu měli strana, průmyslové okruhy a úřadovny ústředních úřadů v Berlíně nesnáze s řešením českého problému. Po důkladném přemýšlení říšský protektor vyslovil svůj názor na různé plány uvedené v memorandu. Jsou naznačeny tři cesty. Dvě z nich jsou považovány za nedostatečné. Německé pronikání na Moravu a omezení českého živlu jen na Čechy nestačí, protože by se český problém jenom zmenšil, ale neodstranil. Deportaci všech Čechů by nebylo možné provést v rozumně krátkém čase. Třetí řešení je uvedeno pod písmenem C dokumentu, který nese číslo 862 PS. Cituji. Asimilace Čechů, to jest pohlcení asi poloviny české národnosti Němci, pokud to má důležitost z hlediska rasového nebo jiného. To bude provedeno mezi jinými také zvýšeným nasazením Čechů v říši s výjimkou sudeckého území. Jinými slovy, naprosté rozptýlení českého národa. Druhá polovina českého národa musí být zbavena moci, vyhlazena nebo vyvezena ze země všemi možnými metodami. To se zejména vztahuje na rasově mongoloidní část a na většinu inteligence. Ta stěží může být ideologicky obrácena a představovala by břemeno, protože by si stále dělala nároky na vedení českých vrstev a tak by překážela rychlé asimilaci. Z živly, které by jednaly proti plánované germanizaci, bude naloženo tvrdě a musí být vyhlazeny. Zmíněný vývoj předpokládá přirozeně zvýšený příliv Němců z říše do protektorátu. Po rozpravě vůdce zvolil řešení asimilací jako vodítko pro řešení českého problému a rozhodl, že zatímco bude udržovat navenek autonomii protektorátu, germanizace bude prováděna centrálně v nastávajících letech z úřadu říšského protektora. Prokurátor o asimilačním programu. Pokud jde o Československo, předložím jen jeden dokument, zahájil kapitán Sam Harris svůj výklad o německém programu připraveném pro český národ. Ale tento dokument obsahuje zarážející odhalení spikleneckých plánů na germanizaci Čech a Moravy. Jen čtyři kopie dokumentu byly vydány. Americká obžaloba předkládá soudu originál dokumentu, jenž byl ukořistěn v archívu OKV. Obžalovaní Keitel a Jodl napsali na dokument své iniciálky, vzali jej tedy na vědomí. Harris vysvětluje soudu, že Frank, jmenovaný v dokumentu, není Hans Frank, sedící na lavici obžalovaných v Norimberku, ale K.H. Frank, a dodává, že v době dokumentu, tedy 15. října 1940, byl protektorem obžalovaný Neurath. Předseda se rychlým pohledem dotkne Neuratha, z něhož den ze dne je stahována diplomatická a šlechtická kůže. Dokument je čten celý. Harris pak vykládá, jak plánem A chtěli Němci oddělit vyklizením českého národa z Moravy Čechy od Slovenska a zmařit tak historickou touhu obou těchto skupin míru milovného národa po jednotě a překazit existenci jejich československého státu. Plán B byl odmítnut ne proto, že by se deportace všech Čechů zdála být drastickou, ale protože Němci potřebovali rychlejší řešení otázky. Plán C byl přijat. Znamenal jednak nucenou germanizaci těch, které Němci pokládali za rasově kvalifikované, a deportaci dalších do Německa. Druhá polovina měla být vyhlazena a vyvezena všemi prostředky, zejména inteligence. Harris o tom řekl.
Intelektuálové byli všude pro spiklence hrozbou a čeští intelektuálové nebyli výjimkou. Čeští intelektuálové, jak spiklenci dobře vědí, mají v skutku vynikající rekord statečnosti, sebeobětování a odporu proti nacistické ideologii. Proto měli být vyhlazeni. Jak bude ukázáno v jiné spojitosti, znamenají slova tajného německého dokumentu o drsném zacházení a odstranění, že intelektuálové a ostatní rozkolníci měli být buď vrženi do koncentračních táborů, nebo ihned vyhlazeni. Krátce řešeno, řešení pod písmenem C bylo jen provedením filozofie spiklenců formulované Himmlerem. Buď zvítězíme nad každou krví, kterou můžeme užít pro sebe, anebo tuto krev zničíme. Čtvrtý týden v citátech. Podávám přehled čtvrtého týdne v citátech. Byl to týden, který začal projednáváním útoku na Sovětský svaz a skončil předložením plánu na zničení českého národa. Týden třetí začal projednáváním útoku na Československo a skončil důkazy o přípravách na útok proti Sovětskému svazu. Citáty jsou z projevů a dokumentů přednesených ten který den před soudem. Pondělí. Hitler řekl v roce 1923 toto. Začínáme tam, kdy jsme přestali před 600 lety. Mluvíme-li o půdě v Evropě, máme především na mysli Rusko. Rosenberg. Nevidíme vůbec žádný důvod, proč bychom měli mít povinnost živit také ruský lid z výnosu ruského území. Není pochyby, že budoucnost přineše pro Rusy velmi tvrdá léta. Alderman shrnuje. Máme-li na mysli slavnostní závazek o neútočení, základ a temné úmysly, měsíce tajného plánování a příprav a neuvěřitelné utrpení úmyslně a zlovolně způsobené, cítím se plně oprávněn říci, že nikdy předtím a pomoz nám Bůh, aby nikdy už nebyla v historii vztahů mezi suverénními státy napsána černější kapitola, než byla napsána nacistickými spiklenci nevyprovokovaným útokem na Sovětský svaz. Je spravedlivé, aby trest odpovídal vině. Ciano 8. prosince 1941 řekl, Ribbentrop je bez seberadostí nad japonským útokem na Ameriku. Je tak šťasten, že i já jsem šťasten, ale nejsem si příliš jist konečným prospěchem toho, co se stalo. Japonská vláda 6. března 1943. Japonská vláda plně rozumí touze německého spojence, aby vstoupilo Japonsko do války proti Rusku. Jsme však toho mínění, že bude ve společném zájmu, když válku s Ruskem nyní nezačneme. Úterý. Ze čtyřhodinového filmu o vzestupu nacismu Heil, Sieg Heil, wir danken unseren Führer, Sieg Heil, a tak do nekonečna. Za americkou obžalobu Mr. Dodd zahajuje o nucené práci. Nacistická politika práce byla politikou masových deportací a masového zotročování prováděná násilím, podvodem, terorem, prováděná bez ohledu na válečné zákony, na zákony lidskosti a bez slitování. Byla to politika podvyživování a přepracovávání cizích dělníků, podrobených každé myslitelné formě ponížení, krutosti a nelidskostí. Nutila je a válečné zajatce, aby vyráběli zbraně a účastnili se jiných válečných prací namířených proti jejich vlastním zemím. Středa. Z dopisu nalezeného u Rosenberga přišel rozkaz dodat z polské vesnice 25 dělníků. Nehlásil se žádný. Všichni utekli. Přišla německá policie a zapalovala domy těch, kteří uprchli. Nepršelo 2 měsíce. Oheň se divoce rozmáhal. Lidem spěchajícím k požáru bylo zakázáno hasit.
Policisté zapalovali mezi tím další domy. Lidé klekali na kolena a líbali jejich ruce, ale policisté je mlátili gumovými obušky a hrozili vypálením celé vesnice. Ze zprávy německého lékaře. Jenom nejhorší maso, zamítnuté zvěrolékařem, bylo povoleno pro dělníky z východu. I v zimě chodili do práce bosí. Pro 1200 dělníků jen 10 dětských záchodů. 4x víc případů tuberkulózy než u jiných dělníků. Tataři a Kirkizové trpěli nejvíce. Jakmile byli napadeni touto chorobou, padali jako mouchy. Čtvrtek. Göring, zakladatel koncentračních táborů, řekl: musíme jednat bezohledně s nepřáteli státu. Nesmíme zapomínat, že ve chvíli, kdy jsme se zmocnili moci, přes 6 milionů oficiálně hlasovalo pro komunismus a asi 8 pro marxismus ve volbách do říšského sněmu. Proto byly zřízeny koncentrační tábory, do nichž jsme poslali první tisíce funkcionářů komunistické a sociálně demokratické strany. Drachauský řád. Pověšeni budou na základě zákona o revolucionářích tito viníci považováni za agitátory. Každý, kdo za účelem agitace v táboře, při práci v barácích, v kuchyních, dílnách, na záchodech nebo při odpočinku politizuje, vede pobuřující řeči a shromáždění, tvoří skupiny, postává s jinými. Kdo za tím účelem, aby dodal nepřátelské propagandě zprávy o ukrutnostech, sbírá pravdivé nebo falešné informace o koncentračním táboře a jeho institucích, dostane takovou informaci, skrývá ji, mluví s ní, o ní s jinými a nebo ji pašuje z tábora. Pověšeni budou všichni tito lidé. Zástupce amerického žalobce major Walsh. Neznám v dějinách lidstva hroznějšího zločinu, než je nacistické zacházení se Židy. Krvežíznivost mohla hrát jistou úlohu v těch divošských zločinech, ale základní účel a cíl vyhladit židovskou rasu byl základním principem nacistického plánu k útočné válce. Rozsah a rozměr těchto zločinů byl tak veliký, že pronikli celým německým národem, jeho lidem a všemi jeho organizacemi. Takže to bylo, vážení přátelé, dnešní čtení na pokračování z knihy Rostislav žaluje v Norimberku.